Nedělej to. Nedělej to. Nedělej to. Jako kdybych jí říkala, dělej to. No. Ne, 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 ne. Ano. Takhle se dělá, ano. Ano, ano. Už to ví? Ano, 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 ano. Ano, ano, takhle se dělá. Ne. Zastav tu hlavu. Nech toho vy... Nech toho. Vy tě upadne. Jak bolí zub, potřebuju anestetikum. Pálí. Pálí. Nechci toho nechat? No, tak už toho nech. Bejda. Bejda. Otevři nám. Tak nám otevři. Bejda. Myši, pojď. To bylo dobrý v té